Softball hry od roku 2005 a byla to láska na první pohled. Tento sport jsem si zamiloval také hlavně kvůli komunitě, která obklupuje a přátelskou atmosférou, která je jak v našem týmu, tak mezi soupeři. Většinu své kariéry jsem strávil v pražské kotlářce. Před třemi sezónami jsme se z personálních důvodů rozhodli spojit s Redotínem a vytvořili jsme tým Tuners. Doufáme v co nejlepší výsledek. Určitě bychom si rádi zahráli playoff, což by bylo velikým úspěchem, jelikož je to naše druhá sezóna v Extralize za sebou. Zastávám po zadního polaře, ale mým hlavním úkolem v týmu je pozbuzovat a navozovat dobrou náladu a vítězného ducha.